Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je pan Ashot Grigorian, který už je tady opět po nějakém čase. A já ho teď volám, pane Grigoriane, slyšíme se? Dobrý večer, pane redaktore, velmi dobře slyšíme a začínáme, prosím. Takže přeju vám dobrý večer a věřím, že si zase dobře popovídáme. No, nic hezkýho to nebude. Pane Grigoriane, dočetli jsme se tady u nás, že opět Azerbajdžán zaútočil na Arménii. Jsou tam přes 100 mrtvých. Co se tam děje? Proč se útočili? Nebo jaká to je záminka? Nebo co se tam vlastně stalo, že po tom vyjednaném míru nebo příměří, nebo jak bych to řekl, tak se tam znova rozhořela nějaká válka ze strany Azerbajdžánu? Pane redaktore, bohužel tato válka stále jde. Od 27. septembru 2020, kdy byla to 44-dnevná válka, nikdy my nemali pokoj a my velmi dobře rozumíme, že zatím nebudeme s Azerbajdžanem dohodnout se tak, aby aj arménská síla pocítil Azerbajdžan, tam pokoja nebude. Takže to je první bod. A druhý bod, že víte, že spojení Azerbajdžan-Turecko je velmi, velmi silná. A víte, že my už dost rozprávali o tom, že Turecko má plán, ten velký Turán, alebo neo-osmanský chalifát. A zatím tam je Erdogan, stále myšlenka velkého Turána bude pokračována. Pravda, nemůžeme tvrdit, že po Erdoganu velké změny budou, Bůh ví, co bude, ale v čas Erdoganu to máme. Teraz, ano, 12. noc na 13. september Azerbajdžan utočil už, pane Kapale, na tenkrát na Arménsko. Už to nebyl Karabach, rozumíte? Ano, přímo na Arménii, ano. To bylo rovno na Arménsko. A Arménsko má dvě velmi vážné smlouvy. Jeden, ten ODKB. Sluchači možná dobře poznají, co to je. No to můžeme povedat, z 6 krajiny taký vojenský pakt robili. Mají tvrdou zmluvu, že budu pomáhat. Je to najvážná. Rusko, Bělorusko, Kazachstán, Arménsko, Kyrgyzsko a i Tadžikistán. Takže mimo Tadžikistánu je to aj Evrazijský zväz. Takže Evrazijský zväz plus Tadžikistán. Je to ODKB. Arménsko má 49-ročný kontrakt s mluvou aj s Ruskom. Velmi, velmi tvrdou. Teraz na ten krát, kdy utočil Azerbajdžan na Arménsko, premiér Arménska Nikol Pašinian konečně poprosil pomoc od ODKB. Ale všetci my víme, že sila v našem regioně má Rusko a pan prezident Putin má rozhodující hlas, ak můžeme tak hovorit. Takže v každém případě zatím pan Putin nevolal Pašinianovi aj Alievi. Tato válka pokračovala. Teraz prvýkrát ODKB tiež dal i hněc odpověď. A odpověď byl taky, že přijde do Arménska speciální komise od krajin ODKB, budu pracovat. To bylo týden, to ten 12. A dále přijde aj bos velitel ODKB, pan Zas, on je od Bělorusko, a budu hotovit ten expertní analýz, co bylo, ako bylo, aby nebylo další opakování. Ale čestně vám povím, to je ni o čem. Velmi podobno toho, že OSN dal od IAEA špeciálních expertů do
Ukrajiny na Zaporožské jaderné elektrárny. Ano, víme. Víte, ano, víte, že to bylo ni o čem. A i teraz tam komisia ještě trvá, trvale pracuje, ale bombardují to rakety a tak dále. Takže přesně tak. O, ano, komisia je v Arménsku, ale i dneska streljali. Teraz my minule velmi přesně povedali, o čo jde. Rozumíte? Jde o tom, že Brity a Washington mají svůj plán. Ten plán celý svět teraz velmi dobře pozná. Už oni a celý Západ jde proti Rusko už velmi tvrdé a pro Moskvy bude obrovská problema, ak môžu oni otvoriť niekde druhý front. Áno, áno, áno. Takže jeden kandidát na to je Južný Kavkaz, kde veľmi silne pracujú oni, a druhý je Kazachstan. Tam sa to taky mele, áno. Áno, no, tiež Stredná Ázia, ale Kazachstan, ja vám poviem, že je dosť ťažká situácia, o tom teraz veľa nerozprávajú, pretože všetci pozerajú veľmi vážno do války Ukrajina-Rusko a na Kazachstan malá informáciu ide od Kazachstanu, ale tam je tiež dosť nestabilná situácia. Teraz vrátim sa na Arménsko. Takže čo sa týka globálnych hráčov, bohužiaľ, oni robia všetko, aby na Južnom Kavkaze bol druhý front. Proti Rusku, samozřejmě, ano, ano. Proto tam taky, proto ano, tam, pane Grigoriane, proto tam taky byla Pelosi. Pozrite, takže jedna velmi vážný bod, máte absolut pravdu, že aj Spojené štáty robia všetko, aby tam bol druhý front, ale viac tam Brity, u nás Brity robia. Ano, pane Bože. Za všem jsou Britové, ano. Plus ještě zaujem Erdogana. Erdogan je veľmi urazený od EU. Je to pravda. Ja párkrát bol takých na vážnych sympóziumách EU-Turecko. Veľmi na vysokom úrovni. Roky pred. A jasné bolo, že Turky veľmi ponižení, veľmi nahnevaní. A pravda, 51-52 roka už EU-Turecko hovorí, že ty si kandidát. A čakaj. Takže jedna vec, že prezident Erdogan ide proti Brusela silno, ale divné, že aj proti Washingtona niečo on nerobí. On robí. Špeciálne stiahy robil s Ruskom. S Putinom oni vychádzajú, tak môžeme povedať, dosť dobre, pretože Erdogan chce... No, ako, neviem, hrubo budem hovoriť, ako cigán, chce dohodnúť sa veľmi netradičnými cestami. Hra, nejaký politická hra, ale to nie je politická, to skôr ako v trhe, ako trhovisko. Hra s Brusselom, Moskvou a Washingtonom, on myslí, že má dobré výsledky, ale to moc není tak. Rusko a prezident Putin. Ano, trpia Erdoganu. Čo znamená trpia? Erdogan hovorí, Putin můj brat a tak dále. Potom v rôznych úrovniach, na rôznych úrovniach, teraz aj na OSN, kedy vystupoval, on hovorí, že Krym není ruský. No to je katastrofa, to je... Aj není smešno už, rozumíte? Ale aj nie ukrajinský. On nikdy nehovoril, že Krym je ukrajinský. To nikdy nehovoril. On myslí, že Krym je turecký. Ano, ano, oni to okupovali, takže no, jasný. Takže v tom je to ako veľký úder do hlavy Putina. Takže on, ja ešte krát hovorím, ten trhovisko, ktorý v diplomácii robí, ja nemyslím, že bude mať veľký úspech. Ale ďakovať toho,
on Alijevu dal zelené svetlo, aby Alijev napadnul na Armesko. Teraz čo chce Alijev, to tiež je veľmi divno. Áno, 9. november 2020 bola dohoda, bohužiaľ, s našim ten škaredým premiérom, ktorý cez farebnú revolúciu stal premiérom, to je človek, ktorý je neschopný aj jeden region riadiť, ale celé Armensko teraz on riadi, bola taká dohoda, že musí dať Armensko koridor medzi Nachičevanom a Azerbajdžanom, aby od Nachičevana a Nachičevan má obrovský hranicu s Tureckom, takže pre nich veľmi vážna koridor cez Armensko, cez juho Armensko, aby Turky boli spojení s Azerbajdžanom a ďalej cez Kaspijské more idú do turkomanských krajín. Takže podstata je táto koridor. Len Armensko hovorí, ak budeme dať tedy len transportné spojenie, nič viac, ale Azerbajdžan a Turky hovoria, že nie, to musí byť naše územie. To musí byť pod náš kontrol. Na to jasné, že aj Rusi nedajú pozitívny odpoveď v žiadnom prípade, oni proti toho, ale najviac, viete, kto proti? Strašne proti. Najviac je proti náš veľmi dobrý sused Irán. Irán dokonca, pane Kapale, na úrovne prezidenta Raisi, na úrovne ministra zahraničí veci Iránu a tak ďalej, vyhlásili, že oni nikdy nebudú dovoliť, aby bol taký koridor medzi Azerbajdžanom a Nachičevanom, to znamená ďalej Turecko. Dokonca oni povedali, že ak náhodou Azerbajdžan a Turecko budú tlačiť, oni prepravení začať vojnu. Irán hovorí to. A teraz, aby vy vedeli, vážení sluchači, na hranici Arménsko-Irán Irán dal obrovskú armádu, obrovské sily. A Turecko, Nachičevan, Arménska, Turky dali 45 tisíčnú armádu. Takže napätie je na najvysokom úrovni. A každú chvíľu môže byť vojna, ktorý už nebude vadiť len Arménsko, ale ešte viac Rusko. Putin, prezident Putin, má takú silu, že tlačí Turkom a Azery, aby náhodou neskúsili začať vojnu. Ale už viete, že minulá nedeľa, počúvate, nečakano, bez dohody, letel do Arménska. Tretia persona od Washingtona, speaker senáta, pani Nancy Pelosi. Pani Pelosi zobral s sebou tri vážnych senátorov. Všetci tri od arménskeho lobbingu. My máme veľmi silný lobbing v Amerike, viete, to všetci vedia. Mr. Palone, jedna a dve ženy, jedna žena arménskej pôvodu je senátorka, takže nebolo jasné cieľ vizitu. Bola taká deklarácia, že ideme potvrdiť naše želanie rozvoj z takej demokratickej krajinou ako arménska demokratická vláda, no to je absolút mimo, neexistuje žiadna demokratická vláda v Arménsku, to je vymysel, ale deklarácia bola taká. Vystupovanie madame Pelosi pre nás bol absolút jasné, nepozerá na to, že ona otvoreno nehovorila, ale bolo jasno, že dve cieľe má. Jedna, ako možno oddaliť Arménsko od Ruska, a druhá, absolút zakaz, aby aj náhodou arménska vláda nerobila pre Irán nič dobrého. Takže vzťahy Arménsko-Irán
aby byly zhoršeny. Dokonce úplně zakaz, náhodou aby nepustili, aby iránská vojska, armáda přišel nám pomáhat teraz aj cez hranicu, aby šel dovnútra Arménska, to v žádnom prípade. A ešte premiér Pašinian veľmi chcel od Irana kúpiť drony, ktoré Irán má veľmi silné drony. A Irán drony počítal akurát proti izraelských dronov. A Azerbajdžan má obrovskú pomoc od Izraela a od Turecka, jasné, má izraelské drony a turecké bajraktary. Bohužel turecké bajraktary čas 44-dnevnej vojny robili veľmi veľa. To bol prvýkrát historicky, že oni používali drony. Armeni boli úplne prekvapení, nemali nič proti drona a to bolo strašné. Ja rozprával s našimi vojakami a tak ďalej. Bože môj, oni také věci rozprávali, že to je něco strašné, horor. Pravda, teraz velmi úspěšné Rusy bijou Bayraktara bez problém. A existují různé drony proti Bayraktara, i artilerie a tak dále. Ale v 2020 roku my nemali nič proti toho. Teraz Irán má vynikající drony. Víte, že velké množstvo dronů Irán predal Rusom. A teraz v Ukrajině velmi úspěšné pracují drony iránské. Шахиди Савола, так далее. А Вашингтон заказал нам купить дроны. А Пашинян почува. Вельми-вельми сильно почува. Там, у Вашингтону. Также одна важная миссия от пани Пелоси была тлачить нам, аби на одного дов не мислили, что можем вяц spolupráci myslit s Iránom, s Tehránom. A druhá, paní Kapale, aj v čas, kedy ona byla v Arménsku, a ještě viac, kedy ona letěla naspäť, v Arménsku začali demonstrace s americkými zastávami, lajkami v rukách. Obrovské demonstrace. Pátá kolana. Obrovské, viete čo, to může být trošku... Budu myslet posluchači, že tam desítky tisíc lidí. Ne, tisíc, dva tisíc, ale tato v demonstraci účastnili po 24. Februára z Ruska a z Ukrajiny. Do Arménska letěli obrovské množstvo Rusov a Ukrajinců. 100 tisíc Rusy kupili v Arménsku byty a tak dále, domy. A začali pracovat tam, a velká část od nich liberáli. A pro Ukrajinu aj nechcem rozprávat, že taky antirusy. Takže účastnili oni, a těž nějaká část Arménov, které zaplacení od pana Sorosa, od jiných fondov, takže máme dost takých. To, co була лого в мітингах, що Арменська мусить іс преч від УДКБ, так що це перше требування. А потім почали, що руси преч з Арменська, Путін преч з Арменська. Так що мітинг, де можемо повідати, що требує смерть при Арменську. Так що вельми пекне дякуємо Ненсі Пелосі. Ona kde letí, tam začíná i hněc, víte, nepokojí a... Ano, ano. Ona, no. Když byla naposledy, když byla na Tajvanu, tak přesně krátce tak. Potom, co se vrátila, tak prezident Biden prohlásil, že v případě, že by tam začala Čína uplatňovat tu svoji jednotnost a chtěla ho obsadit, takže by Amerika šla do války s Čínou. To řekl zaobaleně, ale řekl to po návratu Pelosiové. To znamená, že tady je to naprosto jasné. Oni chtějí Arménii, oni chtějí všechny ty státy, které spolupracovaly s Ruskem a jsou součástí té smlouvy, tak oni je chtějí od toho Ruska odtrhnout,
pokud možno nasadit tam základny Američanů v rámci NATO, ale hlavně, pane Grigoriane, je přece jasné a známé, že jakmile si jeden stát je nucen bojovat na dvou frontách, tak je to vždycky špatné. Podívejme se na Němce, východní západní fronta, i když ta západní fronta nebyla tak strašlivým mlínkem na maso, ale přesto tam musely být nějaké síly a je to konec s tím státem. A tohle to já si myslím, rozpoutat tam ty protiruské nálady tak, aby tam vznikl třeba za vyprovokování iránské armády, aby tam vznikl konflikt, který by přerostl rámec Arménie a Azerbajdžánu, zapojilo by se do toho víc států a máme tady druhou frontu proti Rusku. Pane Kapale, velmi dobře hovoríte. Dokonce já vám povím, že v čas mítingov po paní Nancy Pelosi, to, co začal, byli absolutně dobře hovoríte, taky vykrikovali, že 102. báza ruská musí jít pryč a místo toho přijde NATO. Ano, ano, ano. Taká směšná myšlenka, ako přijde NATO. NATO je to Turecko. Teraz čo hovoríte, Armeni? Že Rusom dáme preč a dáme Turka? Rozumíte? Ale ľudia zaplatení od rôznych fondov a môžu sebe dovoliť trebovať všetko, čo im dajú pokyny. Takže vy veľmi dobre hovoríte. Ja ešte nestihal hovoriť, že áno, pre NATO dať územie, aby na hranice s Iránom bola armáda NATO. Takže celá hra je o tom. Druhý front proti Rusov a Iránu robiť také kolco, také z všetkých stran obsadziť silami NATO a ďalej už veľmi ľahko bude tlačiť Irán. Ano, eliminovat Irán. V podstatě omezit jeho možnosti, je to celkem jasné, protože my víme o tom, teď se na to musíme podívat z geopolitického hlediska, ono to totiž má souvislost. Ale já jsem zapomněl říct, vážení posluchači, promiňte, pane Grigoriane, dneska po celý den nám tady vypadává internet. Takže kdybychom náhodou vypadli, tak ono se to vždycky za nějakou minutku obnoví. Už jsme tam volali, nevím, čím to je, ale jenom upozorňuji, aby se nedivili, nejsou to žádné útoky na nás, je to tady technická závada toho našeho providera. Takže jenom to jsem chtěl říct, že mohou být výpadky v internetu. Ale teďka zpátky k tomu, co jsem chtěl říct z toho geopolitického hlediska. Je známo, že Ruská federace má smlouvu s Čínou na 30 let. No to je na 33 let, ale už je to staršího data. Zároveň má Čína smlouvu s Iránem o vzájemné hospodářské a vojenské pomoci. Když se uvažovalo ještě za života senátora McCaina, už si ho vzal čert, tak on se snažil vyprovokovat válku proti Iránu a tehdy čínská strana je varovala, že jakmile napadnou Irán, oni že dodrží tu svoji smlouvu. A teď jsme právě u toho. Tady máme na jedné straně smluvní partnery Irán, Čína, Rusko a ejhle, na Rusko se útočí za pomoci Ukrajinců. Je to nešťastná válka pro Ukrajince, ale je to vyprovokované Spojenými státy, Británií za velké pomoci nad Evropské komise, Evropské unie. Na čínském, v tom jihočínském moři, zvyšují Američané neustále napětí, protože tam posílají už druhou letadlovou loď, Pelosi přijede na Tajvan a okamžitě se řekne, vyhrožuje válkou, pokud by Čína chtěla si obsadit své vlastní území. A na třetí kámen do mozaiky je vyprovokování vojenského konfliktu na jižní hranici Ruska. Ano. S tím,
aby to Rusko, pokud by chtělo dodržet smlouvy, tak aby se tam muselo angažovat. Není to nic jiného, a já se ptám, pane Grigoriane, jako zkušeného politika, jestli se nepletu, já to vidím jenom jako soustředěný útok na totální zničení Ruska. No, je jediná cíl to, co mají teraz EU a Anglosaxi, je to zničení Ruska, rozdělení na malé štáty, ano, aby zobrali všetci energetické resursy, které obrovské má Rusko, no, a je jiné resursy. Takže cíl je tato, len čo je divno, že Evropa nemůže bez energetických resursov Rusko a jeden zimu prežiť. A prečo Evropa ide na takú hlúposť, nemôžeme rozumieť. Môžeme len povedať, že pánovia od Brusela, to není Evropčani, to je antievropčani. Áno, áno. To, čo by teraz hovorili pre chudiakov Ukrajincov, veľmi dobre hovoríte. Ukrajinci úplne chudiaky. Vláda ich, to je antiukrajinská, Machiavelli hovoril geniálnu myseľ niekedy. Netreba kúpiť organizáciu, netreba kúpiť firmu, stačí len predsedu kúpiť. Áno. Teraz Amerika fantasticky pracuje na to. Všade, napríklad Slovensko zobereme. Pane Kapale, 80% Slovákov je rusofili. Slovany, krásne Slovany. Mm-hmm. Absolutne. Rusofili. Ja tu žijem a ja vyhlasujem to. Ale Slovenska je nepriateľský štát pre Rusko. Prečo? Pretože máme jednu Čaputovú, ktorá ni o čom, ako táto pani stala prezidentka, všetci my vieme. Máme premiéra úplne nula, máme ministra zahraničných vecí úplne nula. Nula to znamená absolút Američan. Absolút. Minister obrany a ešte pár ministrov, koniec. To stačí, aby Slovensko robilo všetko, čo hovoria od Ameriky, od Washingtona, od Londýna. A Slovensko dal už Ukrajine veľmi veľa zbraní, ktoré Rusi berú ako veľkú negatívu, a Slovenska teraz je nepriateľský štát pre Rusko. Rozumiete, to je teória Machiavelli. Ten chudiaký od Ukrajiny. Počúvajte, obrovské množstvo obetí má už Ukrajina. Ak budete rozprávať s každým Ukrajincom, oni budú povedať, že my nechceme vojnu. My nechceme vojnu. Niekto tam nechce vojnu. Ale pri tých hovoria, viete, aj Johnson hovoril, aj Boris Johnson, aj teraz ten Liz Truss, že budeme bojovať do posledného Ukrajinca. Pane Bože. Áno, áno. Proti Boha. Ak možno takú vec hovoriť? Takú vetu, ako môžete pustiť? Tu posledný. A Zelenský hovorí, že my budeme dokonca bojovať. No Zelenský, jasno, že ty bunkere žiješ, máš silné bodyguardy a už do 100 tisíc obetí oni majú. Oni mají obeti do 100 tisíc za půl roka. To je pravda proti Boha. Takže v také situaci jim jako kyslík třeba druhý front a Južný Kavkaz pro nich je nejlepší možnost. Oni tak myslí. Teraz válka už jde absolut mezi Západem, to znamená Brusel, Washington, London. A anglosaxi celý svet anglosaxský. Teraz vojna ide medzi Ruskom a imi. Ako bude trvať, koľko bude trvať, aký majú šansy Rusy alebo nepriateľi Rusov. Ak teraz budeme analyzovať situáciu v Euroúnii, jasne vidíme, že 90% krajín Euroúnie už začali mysliť, že táto vojna nie je pre nich. Ľud
začal už ísť do rôznych námestia, ísť do ulici a kričať, že my nemôžeme platiť za elektrinu také sumy. My nemôžeme platiť za plyn také sumy. Ale ešte zima je ďaleko. Ešte zima príde za pár mesiacov. A zima nebude ľahká, pretože bola veľmi, veľmi horúčava bola leto. A ja ako fyzik atmosféry, som doktor po fyzike akurát atmosféry, ja vám poviem, že existuje taká bilancia, kedy silná, no veľmi horúcava leto, potom veľmi silná zima bude. Takže uvidíme, no, aká zima bude, ale pri normálnym podmienkách klimatických treba trikrát viac plyna, ako teraz majú v Európe. Trikrát viac treba. Rozumiete? Ešte ak zoberieme, aké ceny máme teraz na plyn a na elektrinu, jasné, že ja netuším, že Euroúnion môže tak pokračovať pomoc Ukrajine a proti Rusko, ako bolo doteraz. Nemajú šansu. Tiež Britsko. Tiež Britsko. Jediné, pane Kapale, veľmi dobre cíti USA, pretože oni robili obrovské peniaze od toho. Musím povedať, že ďakovať sankciám, teraz takú divnú myseľ budem hovoriť ja vám, ďakovať sankciám veľmi silnejšie hore ruská ekonomika. To je úplne taký neuveriteľná vec. Rusi predali oveľa menej plyna a naftu a zobrali viac peniazy kvôli toho, že ceny šli strašne hore. Áno, áno. Za áno. Peníze, ktoré dostali za ten plyn, ktorý prodávajú, ale oni ho prodávajú i Američanom, skapalňujú ho a Američani to odvezou do Evropy a několika desetinásobne to prodávajú nám sem draho. To tež budou dělat Číňani. Tak Rusové prý z toho nárůstu cen za plyn financují tu ukrajinskou operaci. Jestli no, to pravda, presun... nevím, nejsem tam, nejsme u toho zdroje těch informací, tohleto jsem se dočetl, ale pane Grigorane, máte pravdu o těch sankcích. Já tady mám hosta, bude tady v úterý, je to ekonom, docent na Vysoké škole ekonomické, který tvrdí, že ty sankce Rusku pomáhají. On tam byl, má tam přátelé, on studoval v Oděse a ty mu říkali, že kdyby ty sankce trvaly ještě 10 let, takže to pro Rusko bude dobré. A dávali příklad. Před započetím těch sankcí Rusko nakupovalo spoustu tun, tisíců tun potravinářského obilí od Kanady třeba a ano, i od Ukrajiny. Začaly to... sankce a za pár let se Rusko stalo největším exportérem obilí na světě. Ano, ano. To je fakt. To je na obdivování. Rusi, které kupili, importovali obilie. Teraz on je najveľký exportér. A to není len jeden prípad. Pane Kapale, veľmi veľa vecí. Žiadna sila nemôk tlačiť, aby Rusi pozostavili import rôznych, úplne rôznych rezortách, ale sankcie tlačili Rusám, aby oni pozostavili import a i hneď začali rozvoj vnútri svojej krajiny. Áno, áno. A taká pomoc bola, to taká pomoc bola pre prezidenta Putina, aj pre premiéra Mišustina. To geniálne riešenie. Ten blbec Obama začal a ostatné pokračovali a nerozumeli. Viete čo, dve body. Západ nerozumie mentalitet Rusov. Jeden, to, čo teraz robili, veľmi pomohli, aby ruská ekonomika strašne silná hore, šel hore, silná. To je jedna vec. A druhá vec. Pane Kapale, Rusi
mají velmi vážnou charakteristiku. Ak oni mají všeobecný vrah, oni i hned jdou na spojení. A krajina i hned jde vedla prezidenta, vedla svojho lidera, no. Spojí se a má tedy takou silu, že nikdo nemůže těch zlomit. Naprosto vás s vámi souhlasím. Je to historicky už dokázané. Například u Norimberského procesu prohlásil náčelník generálního štábu, myslím, že byl Jodl, generál Jodl, nebo maršál, jestli byl Jodl, že měli všechno spočítané. Všechno jejich, znali jejich počty, znali jejich výzbroj, znali všecko. Jediné, co neměli a nemohli mít, a čím prohrálo Německo válku, byla ruská duše, ruský lid. To prohlásil u Norimberského procesu a na tohleto dojede každý, kdo se na Rusa chce pustit. Zeptám se vás, tady jsou názory, že teď tam byla deklarovaná na té Ukrajině ukrajinská ofenzíva, že už v podstatě Rusko to prohrálo, že musí mobilizovat, že mu tam nikdo nechce a že už to v podstatě Rusko jakoby prohrálo. Já když to čtu z druhé strany, tak ano, ta ofenzíva je zaskočila, oni tam udělali několik taktických chyb, za to padaly hlavy, byli odvolaní nějací generálové, to taky jsem se dočetl. Nicméně ta ofenzíva, těch slavná ofenzíva u ukrajinské armády se jaksi vytratila. Jak byste to hodnotil vy jako člověk, který máte styky tam a víte třeba to, co my nevíme? Pozrite, máme různé vysvětlení na to. Jedna informácia, ktorú my máme, že netreba žiadnu paniku dať, pretože je to všetko počítané a generalitet vie, čo robí. Cez vojnu taký dlhú dobu vždy také veci robia, že aj tak taktika, aj nové skupiny rôznych tam vojakov, aj techniky a tak dále, to vždy treba, aby nějaký čas něco zdali a potom ještě větší silou šli na to. Takže jedna interpretace je taká. Druhá interpretace, že to, co nechceli mobilizaci robit, v žádném případě nechceli, to bylo dočasně dobré a kedy přišel čas a viděli, že oho, 2-3krát nepřítel má viac vojenské síly. Ano. Už ťažko tak pokračovat, šli na částečnou mobilizaci. Já čestně vám povím, mám taký názor, že před mojimi očami byla vojna septembrová, oktobrová, noebrová 20. roku Azerbajdžan-Arménsko. Armeni veľmi silne vedia bojovať. Ďakovať z toho 92-94 rok my absolút rozbili Azerbajdžan. Absolút. Áno, pretože naši vojaci sú veľmi silní. Ale, pane Kapale, 5-6 rokov pred, 7 rokov pred, kedy ja prvýkrát počúval, že vojenské drony už začali hotoviť, moji deti mne hovorili, že otecko, my divili z tých hneď povedal, bože môj, ďalšia vojna bude dronami. To hovoril, neviem, 7 rokov pred. A teraz musím veľmi tvrdo potvrdiť, že teraz vojna ide o technike, nie ide o ľud. Vojna ide o technike. Technika teraz, vojenská technika je dosť komplikovaná a treba, aby ľudí mali aj, ľud mal aj vychovanie na to. V tom Rusy veľmi silne všli dopredu. Ukrajina bere
modern techniku a nevie s ním pracovať. Aj tanky, aj všetko, čo existuje u NATO, to trebuje, aby človek mal vysoký úroveň, aby mohl to riadiť, a na to treba čas. Rusi v tom veľmi silní, raz, a druhá vec, techniku, ktorú majú Rusi, ešte, neviem, 30% nepoužívali. Ďalšia technika, hyperzvukové rakety, letadla a tak ďalej, no rakety rôzne, plus ten strašný torpedo Poseidon, to čo sa volá Poseidon, počúvajte, to je to niečo hrozné. To je strašná. A Putin predčerej vystupoval a hovoril, že do toho, ak budeme používať jaderný zbraň, my máme ešte niečo, ktoré je veľmi strašné. Západ má jednu jedinú jaderný zbraň, ktorý, viete, že aj pre celý svet to bude katastrofa, nie len pre Rusov. Takže do toho, ak Rusi budú používať jaderný, a oni budú to používať len tedy, kedy budú prehrať. Tedy budú, áno. Majú strašná veľa a veľmi silný. Aj nosiči majú raketové a tak ďalej, aj letadlové. Takže oni ešte majú 3-4 rôzneho úrovňa zbraní, ktoré, nedaj Bog, aby používali. Rozumiete? Hovoria, že 1-2 posledu na stačí, aby britský ostrov zmiznul, pane. Áno, ja som to taký čet. No, alebo pre Kieva, ja neviem, tam pár hyperzvukové rakety stačí. No, nedaj Bog, aby my prišli k tomu. Nedaj Bog. Ja veľmi dúfam, že dve vážne faktory budú pozostaviť Západ a konečno pôjdeme na kľud. Jedna, že obyvateľi západných krajín nebudú dovoliť, aby táto bláznivé lídery ako Olaf Scholz, no toto je úplne koniec sveta, Listras, ja, pane Kapale, ja, moja rodina žije v Londýne, ja žiadnoho Brita nestretnul sa v Londýne, ktorý nie smie sa na Listras, ktorý nehovorí, že to je absolút mimo, to je nieka s prepaštením, že to je nieka strašne neumná baba. Proto je premiérkou, samozrejme. Premiérka, viete, 7-8 mesiac pred, kedy mne jeden veľmi vážny Brit od Palata Lordov mne hovorí, že ale vieš, že ďalší premiér môže byť Listras? Ja povedal, nemôže byť. Neexistuje. On hovorí, počúvaj, existuje. Po Borisovi Johnsonovi, môže byť to, on je laborista, to je môj priateľ od Palata Lordov a nenavidia konservatorov a hovorí, že to bude koniec sveta, ale môže Listras. Teraz máme Listras, je premiérka, taký veci hovorí, že nemôžeš veriť, že to je normálna baba. Áno, ona prohlásila. Všade máme takých, no teraz všade máme takých, s prepaštením, ten Biden čo robí, počúvajte. Ten človek má už veľa rokov, ale mohol aj 80-ročný mať trošku viac rozuma a on úplne stracený. Takže teraz náš nádej je ľud, ktorý pôjde do námestia a bude pozostaviť. Takže ja myslím, do konca oni nebudú dovoliť, aby náhodou vojna bola pokračovaná do toho, že budú používať jaderný zbraň. Takže to je jedna vec, že bude tlačiť veľmi silno Západu. A druhá, ten vojenská technika, ktorú Rusi majú. Ak budú začať používať 1-2, ja myslím, tam jasno bude, že treba pozostaviť vojnu. Takže dve také faktory máme, kde západné krajiny, dokonca anglosaxi, nemajú šansu. Absolut.
Ale já věřím, že aj prvý ten bod, to čo hlím, to stačí. Ak budu tlačit, vidíte v Prahe, aký bol obrovský meeting. Ano, ano, to víte, že ano. Všetci o tom rozprávali, aj rozprávají, rozumíte? Ale to ještě kvetočky. Ďalej uvidíme, čo bude. Rozumíte? Takže já optimisticky pozerám na to. Já optimisticky pozerám aj na to, že Turkia a Azerbajdžan nebudou napadnout na Arménsko, nepozerá na to, čestně povím, veľa Arméni už mají strach. A viac Arméni, kteří žijí v Evropě, mne strašně veľa volají, spýtají můj názor. Já mám vážné vystupování po arménské telke. Mne počúvajú a já od riedkých, ktorí má aj optimizmus. Já mám obrovský optimizmus a to velmi pomáhá Arménám, ale můj optimizmus má osnovu, rozumíte? Já nerobím ľuft. Já vím, že nemůže teraz začať takú válku, že svět bude ztracený. Já vidím, ještě svět má čas. Rozumíte? Pravda? Musím zapriznať, že teraz velmi, velmi ťažký máme. Velmi ťažký čas máme také, nikdy historii nebola. Rozumíte? Po 45. roku najhorší čas je teraz. Ano. Ale budeme prežiť. Budeme prežiť a ještě niekoľko desiatok rokov bude rozvoj, ale potom už neviem, čo bude. Potom nikdy určite bude nekontrolovaná vojna, ktorá bude už nepoznať svoje hranici. Áno, to bude, ale myslím, že nie je teraz. Teraz zatiaľ máme resursy, máme rezervy a budeme do konca kontrolovať. Momentálne teraz ide bez kontrolu. To, čo rozprávajú také lídry, ako ja hovoril, Olaf Scholz alebo Liz Truss, to nie je normálne. Aj Biden tiež. Rozumiete? To nie je normálne. Nemôže byť tak. Takže ještě jeden aspekt, pane Grigoriane, tam je v tom. A to je onen slavný generál Zima. Já jsem přesvědčen o tom, teď jsem se dneska dočetl, nebo včera. Generál Moroz, Rusy hovorí generál Maroz. Ano, generál Maroz. A taky už to říkají od dob Napoleona, že jo? Ale já jsem se teď dočetl nedávno, že Němci jsou totálně, ale totálně zaskočení, protože jim začínají chodit teď zálohy na plyn a už tam měli ten plyn dost drahý a tyto zálohy jsou až 35krát vyšší. To znamená, že to nebudou ani bohatí Němci schopni zaplatit. A jakmile, já se ptám na váš názor teď, myslíte si, že když lidi v Evropě po celé Evropě budou mrznout a nebudou si mít čím zatopit a nebo to nebudou schopni zaplatit, že si to nechají líbit a nebo konečně výjdou a vyhážou ty politiky, kteří Evropu ženou do skázy z oken ven. No. Velmi, velmi dobré hovoríte. Je velký otázník, ak bude generál Moroz už na svojom kulminácii, ak treba bude, aby človek mal v izbe 20 stupňov a za to musí platiť, neviem, 3, 4, 5 tisíc mesačne. Kdyby a človek aj tisíce nemá. A čo ďalej bude? Od Berlína mne volal jeden pán od mojich priateľov, ťažkého politika, hovorí, počúvaj, moji priateľi Nemci, tie, ktorí majú peniaze, šli do Španielsko a tam kupuje byty a hovoria, že cez zimu budeme tam žiť, pretože lepšie kúpiť byt a potom aj môžeš predať a mať teplo, ako do 10 tisíc, oni tu majú obrovské domy,
Měsíčně oni počítali, že do 10 tisíc musí platit, aby jich dom byl teplo. A rozhodli, že ne. Lepší budeme koupit byt tam, v Španělsku. No, pravda, je to nonsens, ale já myslím, akorát kvůli toho, lid bude pozostavit. Bude pozostavit škardých politiků, robit to, co teraz vyhlasují, že budeme bojovat proti Rusku do posledního Ukrajinca. Musí oni dát odpověď za také škaredé mysli. Co znamená do posledního Ukrajinca? Počúvajte, ten Briti úplně ztratili kontrolu. Takže já mám taký tvrdý názor, že aj v začátkom zimy už bude všetko jasné a nebudu pokračovat. Můj názor, že nebudu pokračovat, protože nemají resursy, Západ nemá resursy, aby pokračoval, raz, a druhá, aj tedy, ak našli by resursy, to bude posledná vojna pre všetkých. A to lid nebude dovolit. Já nevím, jaký názor mají naši posluchači, ale já velmi věřím toho. Ľudstvo ještě má lidské resursy, aby několik desítek rokov ještě ten svět, ten zeměgul krutil se a my pokračovali rozvoj. Já velmi, velmi věřím na to, pane Kapale. Já jsem taky přesvědčený o tom, že tato zima bude velmi, ale velmi zaprvé pro lidi chladná, protože nebudou mít takové teplo v bytech, nebudou si to moci dovolit. Výjimkou budou jenom ti lidé na venkově, kteří si zásobili dřevem a topí dřevem, které chce Greta zakázat. Aha. Ale zároveň to bude politicky hodně horká zima, protože ti lidé už toho přestávají mít dost teď. Bylo to vidět 3. září na Václavském náměstí, kde sice napsal, myslím, 70 tisíc, ale on tam bylo 120 tisíc, podle mého názoru. No. A to, tak ano. Není to konec, protože lidi jsou naštvaní víc a víc. Takže, vážení přátelé, pane Grigoriane, blíží se nám 20. hodina. My si dáme do 9 si dáme přestávku, já pustím nějakou tu písničku a vy, vážení přátelé, k tomu tématu samozřejmě se budeme pobavit i o, dál budeme pokračovat v názorech na Arménii a Azerbajdžán a to okolí tam, protože tady ještě zajímavá situace je v Kazachstánu, k tomu jsme se příliš nedostali, ale vy můžete své dotazy, připomínky volat, už teď psát na SMSky na telefon 731 720 756. No a peštut na 9 potom i přímo do vysílání panu Grigorianovi zavolat ty své připomínky nebo otázky. Znovu ještě opakuji, pane Grigoriane, díky zatím. Zůstaňte prosím připojený, aby nám nestratilo se spojení. No a zatím nám to internet vydržel, jak jsem říkal, že nám to po celý den vypadávalo, tak věřbuje, že nám to vydrží i na tu druhou hodinu. Daj Bog. Ano, já se budu těšit ve čtvrt na 9 opět naslyšenou, ano? Dobré, pane Kapale, takže 15 minut oddychujeme a jdeme na to. Ano, přesně tak. Dobře. Dobrý, je po přestávce a já jsem byť velmi nerad tuhle nádhernou píseň modlitbu od Urlichů musel stáhnout. Nicméně si dovolím jí pustit na závěr našeho vysílání, když budu předávat vysílání dalšímu studiu. Tak teď už vítám pana Ašota Grigoriana, slyšíme se? Ano, pane Kapale, počúvame. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Pane Grigoriane, já se podívám. Tak, mám tady další takový dotaz. Vy jste říkal o tom, že tam byly nějaké ty demonstrace, zaplacené demonstrace. Máte nějaké informace, co si myslí lidi? Vy jste říkal o Slovácích, že většina Slováků
nejsou protiruští a že to je menšina. Totéž tady je i v České republice, ale jak je to v Arménii, jak se lidi dívají na Rusko, myslím obyčejní lidi, kteří nedostávají od toho Sereše a jiných neziskovek za ty demonstrace peníze. Pane Kapele, obyčejné lidi velmi dobře rozumějí, že aj historicky, aj kulturní vztahy naši s Ruskom je výnimočně. Obyčejný Armen velmi má rád Rusko, velmi má rád. A to, co robí teraz Západ, to, co robí západné fondy s námi, to nemají žádnou šansu, aby mohli otrhat Arménsko z Rusko. To neexistuje. Takže Západ velmi dobře to ví, ale máme také skupiny, které kvůli penězi dovolují sebe jít aj proti závojmu Arménska, aj proti závojmu, já můžem povedať, aj Rusko, protože Rusi samostatně tiež rozumejí, že v Južnom Kavkazu existuje len jeden spojenec, který historicky nikdy nešel preč od Rusko a je velmi, velmi blízký Rusom. Oni můžou počítat, že nikdy a Armeni nebudou robit to, co například Gruzini robili. My trošku divíme, proč Gruzini mohli takovou velmi divnou věc robit, rozumíte, to, co robili. To byla obrovská chyba. Armeni nikdy to nebudou robit. Rusi to vědí. Takže otázka vaša, já plnou můžem odpovědět, že nikdo nemá šansu, aby rozděloval Arménsko od Rusko. To neexistuje. Tak mi vysvětlete, byli tam před časem, tam byly demonstrace, dokonce se tam i střílelo, demonstrace proti Pašiňanovi, tak mi vysvětlete, proč ti lidé proti němu nejdou daleko razantněji. Já vím, je to těžké, my tady máme taky vládu, kterou tady nikdo nechce. Máme tady teďka vládu u nás v České republice, která má historicky nejmenší podporu. Žádná vláda po 90. roce tady u nás, i ta, která by nedokončila svůj mandát, padla, tak nikdy ale neměla tak nízkou podporu, jako je podpora této vlády premiéra Fialy, protože už to spadlo pod 20%. A to je velmi, velmi pro tuto vládu velmi nelichotivý výsledek. A takže proč ty lidé nedělají všechno proto, aby ten Pašiňan odešel a dostal se tam někdo, kdo nebude protiarménský, ale naopak bude dělat všechno pro to politiku takovou, aby to bylo pro arménskou republiku, pro arménský lid? Velmi dobrou otázku dali, čestně povím, protože všetci nemůžu rozumět, o čo jde, ako to může být, ale já vám velmi jednoduchý dám odpověď, pan Kapala. Čo se týká Pašiňana, on nemá žádnou podporu. Teraz ide úplně o inom. Západ hovorí, že je to demokratická vláda, rozumíte? A velmi demokratické riadenie od... Ano, samozřejmě. Ale teraz počúvajte reálna situácia, pán Kapala. Aby Pašiňan mohl trvať ešte trošku na svojom stoličku, on našu policiu rozšíril 2-3 krát. Раз. Друга вещь. Люд нормальный не ма пенязы, а он от розпочта так и премии платит полицию, что не будете верить. Так же то и так реально нормально диктаторский режим, который ряди силой цез полицию, а цез тен армейску сиску. Розумете? Страшные пенязы дал. Ясно. Армени нормально не могут раз демонстрировать. Ten Pašiňan, který používal pravdu, takovou dost demokratickou situaci v 2018 roku, to, co bylo v Arménsku, a
robil svoju pseudodemokraciu, rozumíte? Ale tato demokracia len může věřit, alebo nevěřit, já nevím, a Západ věří, USA věří, to aj nevím, ale oni tvária, že velmi věří, že v Arménsku je demokracia, není vůbec. To znamená, nějaký čas, jasno, že obyčajný lid má strach, byly tam demonstrace, 2-3 měsíce před, půl roka před začal, ale tak vela antidemokratické věci robil Pašinian. Například všech lídrov dal do basy, a ten demokratická Evropa mlčí. EU mlčí. Velvyslanec EU v Arménsku to nevidí. Rozumíte? A vidíte, a vy nevíte, aký režim máme teraz tam, že trpíme, už 4 roky trpíme toho. Ale zatiaľ já hovorím, nenašli cestu. Hľadajú, hľadajú a hľadajú. To nebude bezkonečne. Jasné, že za nejaký čas určite najdu cestu a budu zmeniť toho malého drakona, malého diktátora. My veľmi počítame, že aj prezident Putin nebude dlhé ešte dovoliť, aby Nikol Pašinian robil svoje ten škaredé ťahy, ktoré, rozumiete, s Brusselom, s Charles Michelom sa stretne a niečo rozpráva toto. Potom s Američanami a kedy pozýva prezident Putin i hneď on je v Moskve. A ako handra robí všetko, čo chce Putin. Ako handra robí. Rozumiete? Takže my teraz veľmi trpíme a hambíme sa, že máme takého premiéra. Ale vy tiež veľmi dobre hovorili, a kto má teraz dobrý premiér alebo prezident? Mala krajine, Rusy majú, Číňani majú, India má, no obdivujem na pana Orbána, takže ano. Maďarsko má. Môže byť pre pana Vučiča, môžeme povedať, Srbsko, ale ostatní aký majú? Slovensko, Česko, Nemecko, Britsko, dokonca aj Francúzsko, všetci proti Macrona. Rozumiete? A pane Gregoriane, a přesto si ho Francouzi i po tom, co prováděl žlutým vestám, jak do nich z policie střílela těmi gumovými projekty, byli zranění, byli mrtví, přesto si ho Francouzi potom zvolili, a nebo to dopadlo tak, jako to dopadlo s Donaldem Trumpem, že tam totálně otočili volby a sfalšovali, aby mohl být ten alzheimerovský Biden, který trpí evidentně Alzheimerem, tak aby mohl být poslušnou loutkou. A pane Kabale, teraz všade tak falšují volby kvůli toho, že aj elektronické možnosti teraz mají a tak dále, všade falšují. Například nikto nevěří, že paní Čaputová mohla stát prezidentkou. Štefan Harabin je velký Slovák a taky dost čestný, velký intelektuál, vynikající právník, ano. A vraj on prehral. Toho my nevěříme. Teraz 20. iunia boli dočasné volby v Arménsku na prezidenta, na premiéra. Ano. A vraj ten premiér vyhral, to v živote nevěříme. Len to, že kedy počítali hlasy medzi druhou nocou a štvrtou nocou, 7 regiony Arménska nemali elektrinu, nemali elektrinu pár hodin. Rozumíte? Len to stačí, nie, aby my rozumeli, počujte. Áno. Takže s prepaštením, všade také slabé lídry vlády alebo prezidenty. Všade je veľmi veľký dotaz, veľký pochyb, ako oni tam dostali. Rozumiete? Táto, hovorím, nové technológie dovolujú. A fantastika bola pred očami celého sveta Washington, ako oni organizovali voľby. Rozumiete? To katastrofa.
ten počtové, viete, ten volby a to, no to, a my musíme vedieť, že tam bolo čestno, ano nie. Takže bohužiaľ, táto volebná systéma už je chybná, tiež, ja myslím, absolút chybná tiež ten stránkový systému kapitalistické, ktorý ide. Hovoria, že demokracia, Sovjetský zväz bol nedemokratičný, pretože len jedna strana mala a tak dále. Ale teraz my vidíme, že s prepaštením to isté tu. Áno, Sovjetský zväz nemal vnútri žiadnu demokraciu, pretože jedna strana volí človeka, ktorý tam rozhodli. Ale to isté, to teraz to robia. No, dobre, okej. Aj 10 stran, kedy idú do voleb, ale to, čo falšujú, je fakt. Takže musí určite byť zmenený táto volebná systéma. To nemôže dlhé existovať, pane Kapale. Těžko by si to zvolí, když má silové složky pod svou rukou, že jo, a přeplácí je. Další věc, která by mě zajímala. Tady u nás nástupem této protičeské vlády a probruselské a proamerické vlády se rozjel v podstatě brutální tlak na všechny, kdož nesouhlasí s politikou této vlády a dává to jasně najevo. Je to zřejmé i z toho, že jsou stíháni policií lidé i za názory, které zveřejní na sociálních sítích, a to i přesto, že těch názorech neporušují žádný platný zákon. Přesto si oni vymysleli a každýho stíhají pro takzvané propagaci genocídia. A druhá věc je tady šílená cenzura. Já se chci zeptat, jak jsou cenzurované sociální sítě a jaká cenzura vládne nebo nevládne v Arménii? Můžou se tam lidé svobodně vyjadřovat na internetu, nebo už to taky dělají, jako to dělají tady, že normálně se tam, když tam napíšete něco, co se nehodí, tak vás vyhodějí, zavřou a dokonce jsou mnohé případy, kdy zruší účet na tom sociální síti. Pozrite, čo sa týká Facebooku, já mám moji straničku a tiež Fórum arménskych zväzov Európy má svoju a moje vystupovanie po telke ja vždy dal na ten stránku Fórum arménskej zväzy Európy a obrovské množstvo mne pozreli. Obrovské množstvo. Ale pán Kapala, táto meta, Facebook, začal mne obmedzovať a potom jeden mesiac úplne mne potrestali. Takže bod prvý, máme strašnú cenzuru od Facebooka. Raz. Druhá. Nikol Pašinian platil veľké množstvo fejkov a jeden, dva roka ľud nevedel o tom, že celé laboratórie pracujú fejkov, tam 50 ľudí, 100 ľudí v izbách sedí a oni otravujú všetkých, ktorí niečo hovoria proti Pašiniana. До 21-го року то було так. Але потім, коли всі відділи о том, а почали гладати, а найсть, де працюють тато фейки, останній рік, можемо повідати, сквор не маємо. Вельми мало. Так же, вони ще мали таку війну проти нормальних, що інститути rozvili. Ja neviem, Česko existuje také, ale Arménsko to bol horor. Ďalej. Dali do basy všetkých lídrov a nie tak, ako v normálnych krajinách funguje, že proti tebe majú niečo, analyzujú, študujú a tak ďalej. Potom, aha, už je dokázané a bude súd a potom budú dať do basy alebo nebudú dať do basy. Nie tak. Dajú do basy a potom začínajú vymysľať. Áno, áno, to sa deje u nás tak. Aj u vás je také, bože môj. Áno, to sa říká tomu
koluzní vazba a je to proto, aby ti obžalovaní nebo obvinění nemohli ovlivňovat případné svědky nebo ten vyšetřovaný případ. V každém případě se jedná o to, že v té koluzní vazbě, která není časově omezená, takže toho člověka chtějí zlomit, psychicky zlomit, aby se přiznal podobně jako u inkvizice i k tomu, co nespáchal. A navíc, když je ten soud benevolentní, tak ti lidé mohou být z té koluzní vazby, z té vyšetřovací vazby, mohou být propuštěni, ale za tak vysokou kauci, že to na to má málo kdo. Já mám kamaráda, který jehož syn měl byt a ten byt musel prodat, aby měli na zaplacení kauce 1,5 milionů korun. Takže a navíc ještě je pod takzvaným probačním úřadem, že oni ho každý den kontrolují a on nesmí být mimo domov od 10 hodin večer do 5 hodin rána. To znamená, že jakmile úřeží 10, tak oni tam přijdou osobně, jestli je doma nebo není doma. Už to trvá skoro roka 3/4. To znamená, že ten člověk ani nemůže jet za příbuznými na Slovensko, protože má ženu ze Slovenska. Nemůže jít za přáteli, protože když by se náhodou zdržel a přišel domů po 10. hodině, tak by šel zase zpátky do toho vězení, aniž by mu vrátili ty 1,5 milionu korun. Tak takhle to u nás funguje, prosím. Pán Kapal, já veľmi divím sa, kedy počúvam vás, pretože vy hovoríte presne to, čo v Arménsku. A ja myslel, že to len u nás robia. Ne, ne. Ale ja už začal rozumieť, to je liberálna demokracia, znamená tedy všetci také triky, ktoré normálne nemôže byť. Rozumiete? Áno, rozumiem moc dobře. Povedzte to, čo v Arménsku robia, počúvajte. To znamená, je to systéma. Áno. Rozvíja na celou Evropu a to zavolá demokracie. Ano, to nič nemá spoločné s demokracií. Nemá. To je přesně to u nás, je to na Slovensku, totéž se děje v Německu. V Německu už to došlo tak dalece, že my tady máme ještě relativní svobodu. V Německu už se lidi bojejí nahlas jeden před druhým venku, když se potkají známí, tak se bojí kritizovat jevy, které se dějí v Německu, aby je náhodou někdo nezaslechl. Takže Němci se takhle bojí. Totéž je ve Spojených státech, já jsem měl možnost číst jedno vyjádření americké novinářky, která žije tady v Evropě, protože v Americe jí hrozí vězení, a ta říká, že tady ještě je relativně svobodněji než ve Spojených státech. Aha. Tak mi, pane Grigorene, řekněte, kam to všechno spěje. Já zatím vidím tu nahnědlou příšeru, která od 33. roku ovládla Německo a zničila málem celou Evropu, nebo aspoň hodně milionů lidí. Pán Kapal, ešte jednu vec chcem hovoriť. Dnes viete, že ide referendum v regionách Ukrajiny. Áno, viem. Áno, Donetsk, Lugansk, Cherson, Nikolaev. A už západné krajiny povedali, že oni nebudú výsledky prijímať ako normálne, demokratické a tak ďalej. Viete, je to tak smiešno, že ja nemôžem aj rozumieť, čo oni hovoria. Kedy ľud, ktorý žije v tých regionách, 90-95% teraz budú dať hlas, že chcú s Rusami, s Ruskoj, áno? To nie je normálne, to nie je demokratične. A čo bolo demokratične? Kosovo? Áno, přesne trhali tak. Trhali bombardovali Srbsko, otrhali Kosovo, to bolo demokratičné. Áno.
kapalčuni myslet, koho můžu klamat tak? Teraz Rusy, alebo Krym. Ještě aké demokratická cesta existuje, aby Rusy museli robit a nerobili? Ideálně organizované referendum, Krym chce se navrát k Rusku. Oni vždy byli s Rusomi, a někdy byli pod Turkami, ale Ukrajina tam v životě nebyla, jaká Ukrajina, rozumíte? Takže uvidíme, dnes za pár hodin už budou výsledky, a 100% všechny výsledky budou, no 95%, že chcou být s Rusami. A teraz reakce Západa bude velmi směšná. Ano. Takže, no, přesně tak, pan Kapal byl na Horný Karabach. Sovětský zvoz, kdy padal, krajiny vyšli od Sovětský zvoz, našli nezávislost. Přesně tak. Karabach vyhlásil referendum a vyšel od Azerbajdžánu. Rozumíte? Ano, rozumím, to víte, já to vím. A ďalej čo bolo? Ďalej Azerbajdžan napadnul na Karabach a začal vojnu. A teraz druhýkrát Azerbajdžan napadol na Karabach a my stratili 5000 mladých, fantastických mladíž. Teraz Západ, Brusel aj Washington absolút nič nehovorili, rozumiete? Kde vaša čestnosť? Kde vaši principy? Počujte, ako vy dovolili, aby 75% teraz od našich zemí zobral Azerbajdžan a teraz ide už priamo napadnutie na Arménsko. A kde vaša táto čestnosť, neviem, principy demokratické a tak ďalej, pán Kapala? To je konec ľudstva, ak my nebudeme zmeniť ten globalistický a neoliberalistický tendenci, ktorý má Západ. Takže je to pravda, áno. No, ja myslím, ak teraz Rusko bude potvrdiť, že on má právo na to, čo robí, ak ľudí v západných evropských krajinách aj iných, ak budú cez mítingy, demonstrácie trebovať, že dajte pokoj, my chceme žiť v míre, my chceme žiť pri normálnych podmienkach ľudských, takže ja dúfam, že za nejaký čas ja môžem povedať, že verím za 2-3 mesiaca, nie viac, bude taký tlak, že všetko bude už mať návrat na stabilnú situáciu. Ja veľmi, veľmi počítam na to. Uvidíme, aká reakcia bude zajtra, pozajtra na referendum, to, čo teraz ide. Ale ja myslím, že 2/3 celého sveta bude podržať Rusko. Pretože veľmi dobre viete, že Čína, India, Brazílsko, veľmi veľa krajín od Afriky, od Latinskej Ameriky, všetci s Rusami. Rozumiete? Jižní Amerika taky, áno. Argentína, Uruguay, Paraguay. Veľa. To, čo teraz bol v Samarkande, ten summit, ČOS, to dôkaz toho, rozumiete? 2/3 sveta je s Rusami. Takže nech naši anglosaxi priatelia nie kričia, že oni majú pravdu. To není tak. Pravdu má 2/3 celého sveta a nie 1/3. Takže uvidíme, aký bude rozvoj, ale môj názor, ja vám pekne povedal, neexistuje, aby tato neoliberalismus pokračoval v Evropě a i v západných krajinách svoju existenciu.
To nemůže být, neexistuje. Protože to by zničilo Evropu. My teďka máme tady dneska a zítra, máme tady taky takové referendum, a to je komunální volby a volby do třetiny Senát. A teď, aha, vážení přátelé posluchači, poslouchejte pozorně. Vy, kdo jste stejně jako já, nechávali tu svoje právo jít volit až na sobotu, aby to tam ty lístky nebyly přes noc, tak já vždycky volím až v sobotu, tak prosím vás, pozorně poslouchejte. Dřív se říkalo, že nesmí být dvojlební lístek poškozený, natržený, přeškrtnutý a tak dále. Stal se případ Tomio Okamurovi, předsedovi hnutí SPD, že na Praze 6, kde bydlí, tak tam SPD nedalo žádného kandidáta do Senátu. On celou tu kandidátku TOP 09, což je nejhorší strana, no oni jsou všechny stejný, a přeškrtnul celou tu kandidátku a ještě jí natrhl kandidáta Růžičky za TOP 09 do Senátu. A teď si představte, že v rozporu s tím, co se tvrdilo, že nesmí být ta kandidátka poškozená nebo škrtnutá, že je neplatná, tak tento Okamurův hlas, teď jsem to četl o přestávce, ta komise uznala za platný. A teďka mi řekněte jednu věc, vážení přátelé. Jak je to možné, že to komise vůbec věděla v pátek, v první den voleb, když ještě teďka až do 10. hodiny jsou otevřené volební místnosti, jak vůbec věděli, že Tomio Okamura tam do té urny hodil ten lístek takhle znehodnocený, ale podle předsedy komise ten lístek je platný, takže TOP 09 poděkovala panu Okamurovi, že dal hlas jejich kandidátovi. Samozřejmě to bude mít ještě nějakou dohodu, ale moje rada, prosím vás, jestliže nemáte, stejně jako já, nemám ve svém městě, kde půjdu zítra volit, kandidátku, kterou bych do komunálních volit, kterou bych mohl volit, ani senátora, kterého bych mohl volit, a zároveň nechci snižovat kvórum, to znamená počet hlasů voličů, protože čím větší počet voličů, tím hůř se dosahuje toho povinného kvóra, 5% vstupný do těch zastupitelstev, tak moje rada zní, běžte k volbám, zaregistrujte se, ale nedávejte tam do těch obálky jedné do komunálních voleb, druhé do těch senátních. Nedávejte tam znehodnocené kandidátky oficiální, protože by se mohlo stát, že oni si je vyberou pro strany, kterých zásadně nechceme. Proto já to udělám zítra tak, že jak do obálky pro komunální volby, tak do obálky pro senátní volby dám čistý papír. Budu zaznamenán jako volič, ale nemohou z toho čistého papíru podvodně dát hlas někomu, komu by chtěli. Takže prosím vás, vy, kdo nás posloucháte a nebyli jste ještě volit a chystáte se tam zítra, je to nutné, abychom tam šli, ale pokud tam máte senátora, kterého nechcete, anebo nemáte stranu, která je vlastenecká do zastupitelstva, neškrtejte žádnou kandidátku, neznehodnocujte ji, dávejte tam bílé, čisté papíry. Budete mít čárku, že jste u voleb byl a zároveň jste nikoho nezvolil. Já to tak zítra provedu. Já se omlouvám, pane Grigoriane, ale ty volby, tyto jsou velmi důležité, i když jsou komunální a senátní, a to z toho důvodu, že tato pětikoalice, kterou my tady máme, tak ta má, představte si, takové, určitě to víte,
takové mafiánské problémy, že by padla každá vláda v normálním státu, a tady se neděje vůbec nic. Tohle pětikolka se tam bude držet zuby nechty. Jediná šance je, že by se její příslušníci nedostali na placená funkce na obcích, městech a velkých městech a začali by tlačit na ty své vedoucí, na ty své představitele, že dělají špatnou politiku, protože oni přišli o peníze. A o peníze se všem jedná v každém prvním případě. Tak proto jsem tady musel to zmínit, je to velice důležité, takže se ještě jednou omlouvám. A teď ještě jsme tady neprobrali, pane Grigoriane, co se to děje v Kazachstánu? No, to je těž velmi dobrá otázka, pane Kapale. Kazachstán v čas Nazarbájeva, který byl jako sultána dlhý, dlhý čas, ano, byl prezident a celá rodina Nazarbájeva robili miliardy a miliardy. Všichni byli velmi nahněvaní a proti Nazarbájeva, víte. A všichni myslili, aj my myslili tak, že přišel nová vláda, nový prezident, pan Tokajev, studoval v Moskve a tak dále, takže to bude úplně nová krásná politika a konečno Kazachstán půjde ještě silně hore. Nikto nečakal a nemyslili, že ten Tokajev, nepozeraje na, já hovorím, že na to, že mal vynikající vztahy s Moskvou a Ruskom, že ten Tokajev je platený od anglosaxov, od Britov a tak dále, a má absolutně něco jiné hlavě. Poslední čas Kazachstán vyhlásil, že oni budou velmi opatrné s Ruskou, aby náhodou neboli pod sankciami, které Západ proti Rusku robil. To byl první krok, že velmi mi divili, co znamená, že aby neboli. Například, pane Kavale, Arménsko je malá krajina, oveľa malá jako Kazachstán, ale v žádném případě Arménsko nedal souhlas, aby oni podržali sankcie proti Rusku. Západ dal pár upozornění aj cez Centrbank Arménsko a tak dále. Povedali, že ten systém, finansová systéma MIR, my musíme vypnout, nemůžeme používat. Víte, že Turky vypnuli, oni používají teraz MIR. Nevím, Česko už tato informace rozšilost, alebo nerozšilost, ale aj Turky byli nuceni pozostavit s Ruskom ten normální finansový vztah. Arménsko nie. Arménsko povedal, v žádnom případě naše hospodářstvo je spojené s Ruskom velmi silno. My nemůžeme také věci robiť. A Kazachstan na naše obzivování začal nielen počúvať a pomáhať Západu, čo sa týka sankcií, ale aj politicky rôzne vyhlásenia dali. Pravda, Kazachstan má silné spojenie s Čínou. Takže teraz je veľmi zvláštna situácia tam. Nejaké politiky, geopolitiky prognozujú, že teraz pozor, Kazachstán bude ďalšia Ukrajina. Ale to bude pravda smrť, ak bude. Nedaj Bog, náhodou tak. Ale taky prognozy už my počúvame. Že tam čaká také pokračovanie, ako bolo v Ukrajine. Ja poznám tam síly, ktoré veľmi silne idú protiv pana Tokajeva. A teraz uvidíme, akým smerom pôjde rozvoj. Ale nevylúčená, že tam, nedaj Bog, môže byť antiruská taká vlna. Nedaj Bog, uvidíme.
Takže velmi komplikovaná tam situace, ale ještě v budoucnosti za měsíc, za pár měsíců může, nedaj Bůh. Také očekávání existuje, že bude druhá Ukrajina. Uvidíme. To znamená, že by se tam strhlo na Ukrajině, to začalo v podstatě genocidou etnických Rusů na východě Ukrajiny, tím začala občanská válka, která vyústila právě v tuto válku rusko-ukrajinskou, teda ukrajinskou plus celý Anglosasu a celý západ, tak si myslím, že by to takhle tam mohlo dopadnout taky? Velmi dobře hovoríte, pan Kapal, ano. Rozumíte, krajiny taky jako Kazachstan, Ukrajina, Azerbajdžan nikdy neexistovali v historii. Aj taky národy nebyly. Mm. Ukrajina, část Sovětské zvězy, s prepaštěním aj Bělorusia, pre Armena to bylo to isté, čo Rus. Mm. Pre nás žádný rozdíl nebyl. Rus, Ukrajina, Bělorus. Absolut to isté. Rozumíte? Raz. Druhá věc. Nikdy nebyl štát Azerbajdžan. Prvýkrát v 1918 roku vznikla, potom bolševiky zobrali do 36. roku 1936. Aj nebyl vnútri Sovětské zvězy Azerbajdžan. Tedy byla, jak víte, Južná Kavkazská konfederácia. Byla Južná Kavkazská konfederácia, nebyl Azerbajdžan. Takže to isté. Kazachstan, čas Sovětské zvězy, tam většiu část Rusy byli. Všetci rozprávali na rušině, a i teraz. I ti aj na rušinu rozprávali. Ano, to vám můžu potvrdit, my známe, tady máme kamaráda, který tady žije, je to Kazach, a no, no. Mluvil rusky. Ano. Absolut. A Ukrajina, kedy já šel do Kyjevu, a kedy byl studentom a tak, počúvate, absolut len rušinu rozprávali. Mm. Я вельми часто спитал, а віте українські? Оно віме. А причо не розправайте? Але ніхто і не хотів розправати. Mm. Так що тато країни, які ніколи не мали штатність, почуваєте, зараз іду на прудкий націоналізм. Ано. І вельми дивно то розумієте. Ано, знам. Іду на націоналізм, а є то вельми небезпечне. Ай при них, ай при Русько. Там, кулку я вім, часть Совєтської Звізи 60% жили руси. А зараз ви вельми добре говорите, що буде, не дай Бог, геноцид русов там, ну то є проти Бога. Не дай Бог, аби так була, але екзистує така шанса, богужал. Вони уділяють тотіж, ті англосасове, пане Григоріане, уділяють всехно можне і неможне. Ano. Aby to rozpoutali ano. A rozvrtali všude tady na té východní Evropě a blízké Asii, na tom Zakavkazku. Protože oni toto území, ono celý Rusko jim je trnem v oku. Oni tam, ona to řekla Madeleine Albrightová, čert si už taky vzal krvavou madlu. Tak ona přeci prohlásila, že je nemravné, aby jeden stát, tedy Rusko, vlastnilo 70% zásob nerostného bohatství světa. A když se jim ten novinář zeptal, jak by to teda mělo, no mělo by to patřit celému světu. No a komu? No přece Spojeným státům. Oh, bože můj. No to je logika. Ano, to říkala Madeleine Albrightová. Víte čo, Anglosaxi čo robí? Čo sa týka Južný Kavkaz, Kazachstan a tak ďalej, oni pustia tam Erdoganu a Turkov. Áno. Cez nich oni financujú a začínajú v krajinách, ktoré veľmi blízko Rusko, začínajú tam antiruské také nálady rozširiť. Takže sami Briti tam nie idú. Tam oni pustia svojich bratov Turkov. Rozumiete? Ale ešte máte pravdu. A ještě jedna věc je velmi důležitá úplně na závěr našeho povídání, pane Grigoriane. Oni tam pouštějí nejenom Turky protiruské, ale zároveň muslimy. Aha. Tady u vás, Arménie, to ano, není jenom politický, ale i náboženský
boj v podstatě. Ano. Že muslimové musí ovládat celý svět. A největšími nepřáteli jsou křesťané, natož první křesťané na světě, Arméni. No, my velmi hrdí na to, ale rozumíte, akorát my kvůli toho mali genocidu. Prvá obrovská genocida 20. století. Ano, vím. Přesně kvůli toho, rozumíte, protože pre Arména, Armen jako nacionálnost a křesťanstvo jako věra, to je to isté. Moja stará mama stále opakovala, kedy spýtali, ako vy nacionálnost máte, ona, já Armen křesťan, spolu, Armen křesťan, rozumíte? V hlavě Armena storočia bola, že Armen a křesťan je to isté. A kvůli toho my mali ten obrovský masakér. Ano. A doteraz my máme problému s našimi susedami, ale najviac Turkomanami. Ano, přesně tak. A Azerové jsou taky turkický národ, že jo? Jasné, že aj tam Střední Asie, tam Turkmenistán a tak dále. Ano. Kvůli toho Erdogan chce neochalifát začat od Turecka do toho. Ale nezabudneme, že Turecko má teraz obrovské problémy aj s Gréckom. Takže veľmi ťažko bude pre nich presadiť svoju teóriu. Teraz Gréky strašne nahnevaní. Rusko nebude dovoliť Turkám a Erdoganu. Arménsko je proti nich. A susedovia všetci proti Turkov, môžem povedať, mimo Azerbajdžanu. Irán je proti Turkov, Sýria proti Turkov, Irak proti Turkov, rozumiete? Áno. Celý hranicu, ak zoberte Turecka, mimo Azerbajdžanu všetci antiturky. Trošku ešte Gruzini s nimi. No taky neutrálne. Takže aj pre Turkov to uvidíme, ako bude budúcnosti. Uvidíme, jak se to tam všechno vyvedují. Pane Grigoriane, děkuji, že jste si na mě udělal čas a na naše posluchače na Svobodné rádio. A až se tam situace zase nějak vyjasní, tak se zase ozvu, že bychom to přiblížili našim posluchačům. Tak já vám přeju, aby se konečně v Arménii přestalo válčit, přestali tam umírat lidi, protože už jich máte asi 200, a aby zkrátka lidi žili normální život bez toho válečného běsnění, které ze moře někdo tady organizuje a my tady jako hlupáci na to skáčeme a vraždíme se navzájem. Takže díky. Pane Gavle, moc. Děkujem velmi pěkně a nech žije Slobodné rádio, protože bez slobody neexistuje život. Ano. Děkujem velmi pěkně a držme palci, aby všetko bolo u vás dobré, pretože to, čo vy robíte, je to veľká vec pre ľudstvo, pre všetkých. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem moc a všechno dobré taky přeji. Nashledanou. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Ašotem Grigoriánem z Arménie. A my teď si pustíme tu slibovanou písničku modlitbu od ono to je totiž moudrý text, velmi moudrý text je to od Urlichovců a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. No a my, pokud nám bude fungovat internet, protože dneska už to člověk nikdy neví, my jsme tady dneska měli výpadku strašně moc, zaplať pán Bůh, že nám to vydrželo po tento pořad, už jsme mysleli, že ho budeme muset odvolat, tak my se uslyšíme v neděli, kdy budu číst další část knížky, skvělé knížky Rudolfa Luskače od Kaslovce Tajgy, no a potom budou pro Feinschmeckery další pokračování nejstarších říší světa. Ode mne ze studia Beta je to vše, já vám přeji dobrý večer a šťastnou ruku při volbách.